B přijímač na rozměrné balíky. Musím zjistit jeho kód, aby se sem Pankrác mohl nechat poslat. S těmahle brejlema typu dalekohled to určitě přečtu. Paráda! Kód je 32545. Zavolám to hned Pankrácovi. Ano, Moniko? Pankráci, už jsem asi přišla na to, jak tě dostat do JZD, ale musel by ses dostat do expediční boudy. Aha, to by asi mohlo jít. Nějak to vymyslím. A co tam pak? Necháš se v nějakým balíku poslat přes Bolzánovu díru do nemocnice. Stačí zadat kód balíku 32545 a seš tu. A pak do JZD dojdeš pěšky přes zadní dvůr. Tady vedro nehlídá. Super, to zní jako plán. Jdu na to. Snad se do té boudy nějak dostanu. Musím, jiná cesta není. Na něco přijdu. Kde? Nevím, na co bych se... To jsem to krásně popravil. A hele, ulomený křídlo z MBčka, to je rarita, to beru, hehe. Spodem jsem to už zkoušel. Super, strčím to křídlo pod batoh a bude to držet. Tak jo, tady máme pravej nefalšovaný originální podobácku vyrobený jetpack. Jestli je potřeba někam doletět, tak jedině s tímhle. Ale nahoře na té boudě je takový sympatický okno. Možná bych tam mohl seskočit, ale předpokládám, že tam bude nějaký bezpečnostní systém určitě. Tak to budu muset napřed nějak pořešit. Ale tím jetpackem bych tam sletět mohl. Skákat a navíc předpokládám, že tam bude nějaké... Tohle by mohlo ukázat, jestli tam není nějaká obraná laserová síť.
Já věděl, že tam něco bude, ale není to tak hrozný. Tomu by se dalo nějak vyhnout. Tak jdeme na to. Cíl známe, překážky taky. Teď jen plnej plyn a letíme. Tak tomu říkám adrenalin. Ještě, že jsem měl k sní... Tak tohle je expediční bouda. Tady se třídějí zásilky přepravní společnosti a posílají se dírou přes B přijímače na správný adresy. Spousta prázdných krabic. Robotí ruka pro manipulaci s balíky. A hele, co to je? Nějaký vysílačky? Tady se píše expresní B přijímač. Tak to je terno. Pokud bych jeden dal Monice, tak si můžeme posílat zásilky mezi sebou. A jako bonus k tomu mám ještě zalamovací nůž. Senzor, který čte štítek na balíku před odesláním. Tak tohle vypadá jako servisní počítač s tiskárnou lístků. A hele, jde to zapnout. Jsou tu nějaký volby. Co si zvolit? Objednal jsem pizzu, to jsem zvědavý, jaký jsem doručej. Zadejte kód cílovýho B přijímače. Jo, super, zadám tam číslo té nemocnice 32545. Paráda! Zadejte číslo zásilky. To nevím. Radši se vrátím zpátky. Štítek 32545 s adresou nemocnice. To vypadá dobře. Tak, balík je připravený. Teď jen doskákat na správné místo. Snad to půjde. Tak nepůjde. Uděláme si díru pro nohy a hned to půjde líp.
Už to skoro bude. Teď by to chtělo nějaký sofistikovaný navigační přístroj. Možná bych z těch senzorů a obrazovky mohl udělat nějaký kamerový systém, co by mi ukazoval, kam jít. Zkusím něco vymyslet. Můžu sestavit ten elektronický navigační systém. Toho bych se nevzdával, anebo sem můžu udělat dvě díry pro oči. To by taky šlo. Tak, teď nebo nikdy. Člověče, co děláte v červený zóně? Jak to, že jsem si vás nevšimla? Koukejte mazat zpátky do čekárny. Hehe, pardon. Skvělá spolupráce, jsem tady. Tak pojďme rychle na zadní dvůr. Tamhle je brána do JZD, tak rychle běž. Já budu zatím pokračovat v akci tady. Jo, dobře, ale dívej, co jsem našel. Expresní B přijímač? Funguje to, jak si myslím? Asi ano. Můžeme si tím posílat menší zakázky. Pátrání nám teď půjde mnohem líp. To je perfektní. Tak hodně zdarů v JZD. Díky, drž se. No to je bomba. Takovýhle retro JZD. Snad to ještě něco o Krejzarovi vyčmuchám. Mimochodem, od téhle chvíle můžeš mezi mnou a Monikou přepínat sám tímhle tlačítkem. A taky si mezi sebou můžem pomocí B přijímače posílat jakýkoliv předmět. Stačí, když kterýkoliv předmět v inventáři zkombinuješ s B přijímačem a já nebo Bonča ho odešleme tomu druhýmu. Pozdrav pán Bůh, prostý zemědělče. Zdravím, čeče, skáču dolů. Nastav dlaň, plácnem si spolu. High five! Sakra, pomoc! Zatraceně. Nestalo se vám nic? Cože? Jestli jste si jako neublížil, jste se zasek v ořadící páku, co? Cože? Nerozumím. Aha. Tak musím po hiphopersku. Tralala, tralala, neviděl jste Krejzara? Co tě nemá cvoku, můj zaměstnanec roku? Showbiznis ho taky ničí, tak mi tady nádeničí. Jistě se vám vyplácí, co tu dělá za práci? To interní informace, konec tlachů, zpět do práce. Musí tu být nějaký správce, co má jeho výkaz práce. V družstvu bývá předseda, co skolí i medvěda. Předseda? Náš vejpitka? Kde ho máme, dobytka? Zašitej v kanclu, ryb mu nejde, chlastá, jak mi z očí sejde. Nějak někdo rozlítí, hned ho pošlu do řiti. On ví, jak to tady chodí, zkušenosti ty se hodí. Bez něj se má farma zhroutí, i když se mi prsty kroutí. Zeptám se vás dál, kde jste se tu vzal? Nad bránou je velký nápis, v tomhle je ten hlavní zákys. Z dálky vidím jméno moje, běžím sem, tu kupa hnoje. Nápis vidím, nerozumím. Počkat, počkat, no to čumím. Rapujete vážně skvěle, vy jste Jay-Z, Vy jste ale vemeno, chybí vám tam písmeno.
JZD je mé jméno celé, zkratky jsou mi uzádele. No a abych neprohloupil, tak jsem to tu hnedka koupil. Dojím kravky repuju, tohle místo miluju. Tak tohle je příběh lidský. JZD je americký. Nechci radit, hustej draku, zasek se s tuvo šaltrpáku. Zahoď hip-hop tepláky, kup si radši modráky. Mám svůj styl a zásady, rozkrok u kolen, trenky u brady. Respektu až na půdu, tohle měnit nebudu. Nechci bejt nějak neúctivý, každý se vám jistě diví, co v JZD vlastně tvoří borec rapper ze zámoří. Já tu jenom plním kvóty, takový jsou dneska noty. V českých hrách, moji drazí, na černocha nenarazí. Středověk či vesnice, černochů jak v Africe. Černochů? Jsi se zbláznil, co to je za slovo, snad Afroameričanů, ne? Vždyť nás rozcupujou. Na Afroameričana nic nezarýmuješ, tak to má uměleckou výjimku. Aha, tak to je dobrý, pokračujeme. Teď nevím, co si s ním poví. Krásnej starej traktůrek Zetor 15. Hele, vidle, to beru na obranu. Foj, to smrdí. To je bordel, to je něco. Hele, klika. To mám kliku. Barel plný vody. Víc to bohužel neotevřu. Snad se protáhnu. Dobrý, protáhnul. Radši to zas zavřu. Tyjo, to je dobrý zemědělský muzeum teda. Sen každého socialistického zemědělce. Perla ruského strojního průmyslu. Stalinec. Teda ten má motor, to je monstrum. Tenhle stroj žere 100 litrů nafty za hodinu, i když není nastartovaný. Starej pytel s rejží, kde se tu vzal? Asi nějaká výměna s čínskýma soudruhama. Pokusím se to roztrhnout, ať se tam dostanu. Vzal jsem si trochu rejže, ta nikomu chybět nebude. To je krásný letadlo. Stará dobrá Andula. Koukám, že můžou startovat přímo z hangáru. Buldozérový.
Tady bych mohl možná o Krejzarovi něco najít. Hele, vypadni, boštěk dokumentů, a abych ti nenezmaloval za záda. Fak. Ale no tak. Faktury může prohlížet jen předseda. Tak koukej, mazat. Ty než to řekneš, tak už bych to měl prohlídlý. No jo, už mizím. Krásnej oldschoolovej plecháček. Beru ho. Socha sedícího Budhy. Předsedo, já si tady půjčím ty mačky a cepín, jo? Ať ti to ani nenapadne. Mama, sej od toho. Ach jo. Dobrý den. Co tady chceš? Už si dal slepicom. Cože? Co? Jmenuju se Sumec. Já jsem pankrát. Přestaň si ze mě dělat srandu a vypadni tu těma dve dveřma. Tak to je ovšem paráda. Ten mamlas mluví plzeňsky a ještě koktá. Březina? Jo. Teď ho nehledejte, není čas na hry. Co víte o té základně? Jo, vím o ní. 20 kiláků vzdušnou čarou. Je to vojenský prostor. Samý ploty. Tam se nikdo nedostane. Ale hlavně jsou to parchanti. Půjčili si od nás ještěrku a ještě nám ji nevrátili. Jak říkám, parchanti, to se nedělá. Koukám, že jste docela znalej. Nevíte, jestli je tady poblíž nějaký bunkr? Bunkr? No, na základně bude bunkrů hromada. To ne, to je daleko. To by Vedro nestíhal běhat sem a tam. Co by nestíhal? Nic, jen si říkám, jestli není přímo tady v hotelu nějaký bunkr. Bunkr? Tady? To asi? Počkej, hele, víš co? Když se stavěl hotel, tak tu měl být kryt pro VIP hosty. Já jsem ho nikdy neviděl, ale zaslechl jsem zvěsti. Prý ho uzavřeli, protože se musel udržovat v chodu a muselo se tam pořád topit. Měli tak velký faktury za elektriku, že to odpojili a od té doby se nepoužívá. Asi nějaký sfušovaný dveře, co propouští teplo. A nevíte, kde je? To netuším, ale musí být někde u zdroje energie. Takže bych typoval, že někde na zadním dvoře u Interhotelu, když to mělo být pro VIP hosty. Mělo to vlastní napájení nezávisle na hotelové centrále. Tak díky, to musím hned zavolat Monice. Ahoj, pan Krátci, tak co je nového? Čau, Moniko. Je tady krásný retro JZD. Asi se tu trochu zdržím. No dobře. A zjistil jsi už něco? Proto volám. Místní předseda tvrdí, že ten tajný bunkr bude někde na zadním dvoře u Interhotelu. No jo, ale kde tam mám začít? No to je právě to. Prej sfušovali dveře a ty propouštějí spoustu tepla. Tak možná podle toho. Nějakou termovizi nebo tak něco. Počkej, Jarda Klátil říkal, že má oblek predátora za 200 litrů. Ten by termovizi mohl mít, co? No to možná jo, se ho zkus zeptat. Určitě, a díky za tip. Jasně, tak zatím. Ahoj. Ten už... Thank you.
tam už nemá cenu chodit. Teď raději ne. Jardo, prosím tě, ten tvůj oblek predátora je opravdu plně funkční? No, to si píš. A má i termovizi? No jasně. Víš, strašně ráda bych to vyzkoušela. Šaty za 200 tisíc se nevidí každý den. Docela mě to zajímá. Můžu si ho na chvíli půjčit? Jasně, je tamhle ve skříni. Tak si ho půjč, ale opatrně s tím, jo? Jasně, a moc díky. Šatní skříň. Tady Jarda skladuje ten svůj oblek predátora. Tak se ukažte, šaty za 200 litrů. Nádhera. Helma predátora je samostatně. Jarda říkal, že je plně funkční. Haha, ten film jsem viděla jako malá. Pamatuju si jen na nějaký strom s čímsi pověšeným. A pak mě táta odvedl, že je to mimozemský vánoční stromeček s červenýma ozdobičkama. Od té doby kolem Vánoc špatně spím, ale nevím proč. Na chvilku si ji půjčím. Mohla bych s ní bafnout na Pankráce, ten se posadí na zadek strachy. Tam už nemá cenu Je fakt, že vevnitř bylo celkem teplo. Vzhledem k tomu, co se uvnitř dělo, se ani nedivím, že tak... Hodinářka. Můj tajemný, nedostižný. Energie z něj sálá i teď. Robot se přihlídá... Tady to radši zkoušet nebudu. Ještě na mě pošlou muže v černém. Pankrát říkal, že bunkr je na zadním dvoře. Kontrola je negativní, prosím pokračujte, hezký den. A hele, tak tohle bude určitě ono. Není důvod, aby z té skály sálalo teplo. To musím pořádně prozkoumat. Každopádně, masku zaběhnu vrátit zpět Jardovi. Už vím, co stálo 200 tisíc. S tímhle v kapse běhat nebudu. Ještě bych to rozbila. Tak, jsem zpátky. Jardova predátorská helma tady odhalila velký únik tepla. Nahoře je mezera, blbě to tam těsní. Že by to byly tajné dveře do krytu? Někde tady musí být spínač. Hey.
Vložil jsem rýži do plecháčku. Jestli jsou to dveře, tak tady někde musí být spínač. Veveruška tuhá, blbost tuhá, vycpaná a má pěkně ohmatanou hlavu. Vždyť to je páka. Celou dobu to mám před očima. Moniko, máme vstup do tajné centrály Lorda Vedra. To musím hned oznámit Pankrácovi. Ano, Moni? Pankráci, jsi napříjmu? Jasně, co se děje? Našla jsem ten vstup do bunkru. Jdu dovnitř. Super, šikovná, ale buď opatrná. Nevíme, co tam může číhat. Patrně rozuřenej Vedro. Neboj, byla jsem s tebou v Roští, v parku. Mě už nic nemůže rozhodit. Dobře, tak si dej pozor a dej vědět, až to prozkoumáš. Jasný, zatím. Zatím. Tak jdeme do jámy Lvové. Myslím, že to mám. Tohle bude hlavní spiklenecký doupě. Měla jsem sem poslat Pankráce. Tohle nevypadá dobře. Tady určitě někdo šije nějakou boudu. Fakt, že jo? Něco tady opravdu šijou. Tak já mám hotovo. Tohle byl poslední balík. Jdu si na chvilku dáchnout na pokoj. Mám toho plný lodičky. Sakra, to je Donatella? Co ta tady dělá? Vím, že něco kuje, ale že by v tom celém měla prsty ona, to snad ne. Nějaký nafukovací kruhy do bazénu. Jsou spojený řemínkama. Takovej nafukovací krám jsem nikdy neviděla. Beru to sebou jako důkaz. Rozmontovaný budíky? Dneska má budík každej v mobilu, tak na co tu má bednu hodinových strojků? Zlato? Sakra, sakra! Zlato? Příště tam musíme dát klimatizaci. Je v tom hrozný vedro. A tříselný servisní dvířka. Haló? Zlato? Já mám všechno hotový, takže jdu na tu základnu Březina, ano? Nejsi. Tak nic. Tohle bylo ofous. To je Fixana textil, nezbytná pomůcka, když chcete šít šaty. Takže to znamená, že... Teď je mi úplně k prdu, ale stejně si ji vezmu.
Tenhle výkonej senomet je mi teď k ničemu. Ale mohl by se na pokoji hodit místo fénu. Zamčené skříňky, zatraceně, klíček nikde. Tady toho je. Ale nedává mi to moc smysl. Zamčená truhla. To jsou určitě pytle pro show Chceš-keš. Přesně takový byly v té reklamě. Faktury a další papíry. Tady by byla určitě spousta zajímavých informací, ale prohlídnu to později. Nemám z toho tady dobrý pocit. Donatella se může kdykoliv vrátit. Prohledat a rychle pryč. Šicí stroj. Kdybych tu měla burdu, tak vám s ním předvedu pěkný kouzla. Role s teplonem. Zelené plátno neboli green screen. Když chce někdo falšovat televizní vysílání, tak je to nezbytná výbava. Tady toho je. Cítím, že jsem blízko, ale pořád mi to nedává smysl. Zkusím zavolat Pankrácovi. Ano? Ahoj, Pankráci. Tak mám prozkoumáno. No tak super, povídej. Tohle doupě je plný věcí, co souvisí s naším případem. Byla tu Donatella a Vedro. Vedro říkal, že jde na základnu Březina. Mají tu pytle pro show a rozmontovaný budíky a šicí stroj a teplon... Zadrž. To chceš říct, že v tom bunkru šijou šaty a montujou starý budíky? Jo. To nezní jako součást plánu na zničení světa. Spíš plánujou nějaký kreativní workshop pro maminy na mateřský. Sakra, tohle není sranda. Málem mě našli. Vůbec z toho nemám dobrý pocit. Můžou se kdykoliv vrátit. Jsou tady nějaký zamčený skřínky a truhla, ale nemám klíče. A ten centrální počítač si našla? Ne, to zatím ne, ale budu pokračovat v hledání. Dobře, já zjistím, co tady dělá Krejzar a třeba nám to začne dávat smysl. Tak dobře, zatím ahoj. Fuj, to smrdí. Naberu trochu vody.
Tímhle stroječkem můžu Monice přes Bolzánovu díru. Buldozérovi. Ten váš kápo, to je tele, zadrhává, hubou mele. Vůbec nechci žalovat, jak ten tu může šéfovat. Je to bída, já to vím, jenže sám nic neumím. Minimálně hodinu startuju tuhle mašinu. Měl bych návrh, milej pane. Pankrát s předsedou se stane. Ryba smrdí od hlavy, výsledky se dostaví. Tala hodí mýmu oušku, musel by si složit zkoušku. Tak hned sem s ní, jasná páka. Máš před sebou jezedáka. Zkouška ta má části dvoje. Zbav mě tamtý kupy hnoje. Pak čekám s druhým úkolem. Nauč mě jezdit s traktorem. Hned sem zpátky, seď, nespadni. Tohle to dám levou zadní. Odklidit hnůj, žádný problém. Tak, takhle to nepůjde. To bych dělal 2 roky. Tohle chce, abych uklidil. Vidle zklamali, musím vymyslet něco jiného. To ne. To je bordel, to je něco. Předsedo, já si tady půjčím ty mačky a cepín, jo? Ať ti to ani nenapad. Ach jo. Ne, prachy mu posílat nebudu. Ještě by to zase někde rozfofroval za mlíko. Teď nevím, co s... Vidlema to nešlo. Ty kráso, poradil jsi s tím hnojem jako nic? Ještě teď se mi třesou kolena. Thank you.
První úkol hotový, no nejsem borec světový. Třísky mě spadly na paty, vrata ti strhnu z vejplaty. Úkol jsem splnil bez debaty, mrzí mě ty vaše paty. Dám vám svý ponožky z proužky, jaká je druhá část zkoušky? Můj sen se vznáší nad dvorem, chci umět jezdit s traktorem. V raperských kárách jezdím jak kat. Tohle bohužel není automat. Potřebuju poradit, jaký kvalt mám zařadit. A taky nastartovat mi to nejde. Bez toho to nepojede. A další problém, co mě žere, nemůžu slíst do prdele. Víc problémů teda máme, na všechno se podíváme. Takže nejprve musíme JZDho oblíct do nějakých lepších tepláků, aby mohl slíst z traktoru a nezasekával se. Mám pocit, že Monča říkala něco o šicím stroji v bunkru. Musím mu taky ten traktor nějak nastartovat a naučit ho manuálně řadit. I když to sám neumím. Nejprv řešme problém páky, dejte sem volný tepláky. Neptejte se, co se stane, já jsem expert, milej pane. Běda, běda, běda. Tyhle nosil můj harlemský děda. Snad se zejtřka dožiju, když je trochu přešiju. Radši, Monče, ještě zavolám. Ahoj, pan Kráci, co se děje? Poslal jsem ti jedny plandavý raperský tepláky, potřebuju z nich udělat pěknej upnutej traktoristický dres. Jako módní blogerka to jistě zvládneš. Super, konečně pořádnej úkol. Jdu na to. Dveře do tajné... Tak mu je trochu přešijeme. Hotovo! Snad to bude stačit. Nazdar, poslala jsem ti ty kalhoty. Krásně upnutý. Mohl by si s nima klidně jet Tour de France. Výborně, díky, to potřebujeme. Mám tu pro vás nový gatě, ať už se vám dobře skáče. Každej kritik napoví, ty gatě jsou stylový. Dej mi je hned sem. Vyzkouším je s úsměvem. To je krása, ty jsi moje spása. Ale co s upnutým banánem? Nic, repovat budeš sopránem. Tak to by bylo. Teď musím vyřešit ten jeho problém s manuálním řazením u traktoru. Teď nevím, co si... Teď to startovat nebudu. JZD neumí řadit, mohl by omylem... Teď nevím, co si s ním povídat. Krásnej starý traktůrek Zetor 15.
Tady je to pěkně žhavý, ještě štěstí, že jsem se nespálil. U zemědělských strojů dávejte vždycky pozor na rozžhavený výfuk a děvčata s dlouhejma vlasama noste je sepnutý, abyste předešli úrazům způsobeným namotáním vlasů do točivých částí stroje. To říká pán Krácie Zedák. Aha, tady bych mohl tu rejži uvařit. Hotovo, ten motor je tak žhavej, že to bylo v cuku letu. Teď nevím, co s... Tady je to pěkně žhavý, ještě... Myslím, že to je generátor pro ten bunkr. Fuj. Oblek prde. Krásnej starej traktůrek Zetor 15. Barel plný vody. To je bordel, to je... Na kon se teď vracet nemůžu. Socha sedícího Budhy. Ten už... Hele, vypadni. Faktury mu... No jo, už mizím. Fotky traktorů. Pan předseda je na to asi ujetej. A hele, je tu i schéma řazení Zetoru 15. Tak to je přesně to, co potřebuju pro JZD-ho. Tak jsem tady zase. Mám novinu jak prase. Tu je plyn, brzda a spojka. Tu jsou kvalty, my jsme dvojka. Dávám to tu na kapotu, zmáčkni spojku a na plyn botu. Hele, vole, to je pech. Vítr jde mi po zádech. Papírek už tu není, chce to jiný řešení. Zatraceně nedrží to. Vítr fouká, je mi líto.
Musím mu to schéma nějak stylově dostat na oči. Lepit ani vrtat do kapoty tak vzácného stroje nemůžu. Papírek mu stejně při prvním dešti nevydrží. Chce to nějaký elegantní řešení. Šéfe, chvilku strpení, mám tady echt řešení. Teda čumím, vy jste borec, schéma čertnout na poklopec. Respekt velkej až na půdu, budu mít teď v celým hůdu. Začínám se radovat, jdeme traktor startovat? Jdeme na to, zlato. Tak jdeme na to. Dneska to roztočíme, drahoušku. Kdepak, ať točím, jak točím, nejde mi to dostat do maximálních otáček. To mi je snad nějakej fígl, nebo co? Ugh.